Jarda bránila na vápně, těžko jsme se tam dostávali, když jsme se tam dostali, tak jsme nedali šance. Chtěla jsem dávat na zadní tyč, no prostě jsem spanikařila jako vždycky a dala jsem to do golmanky, ani na druhý pokus jsem to nedokázala dorazit, no bohužel. Byl to hodně těžký zápas, věděli jsme, že se jedeme odehrát těžké utkání. Minule jsme s tímto soupeřem prohráli doma 3-0, takže my jsme asi spokojení s bodem a vzhledem k průběhu utkání, tak musíme být určitě spokojení s bodem. Tak asi nejvíc mě vyděsila ta střela, která šla vlastně ze strany a ještě se mi to jako povedlo srazit jenom do vápna, naštěstí tam byly holky a odkopli to. Tak to byl podle mě nejtěžší moment, ale v podstatě mě to nakoplo a řekla jsem si, že prostě musíme za každou cenu urvat aspoň bod. Já si myslím, že jsme měli jasně vyhrát, měli jsme spoustu šancí, které jsme neproměnili. Já jsem měla snad dva zákroky, takže to nebyla žádná těžká práce a holky prostě škoda, to neproměnili. No. Dukla jen čekala na naši chybu a by to využila, to se jí nepovedlo, ale my jsme bohužel nic neproměnili. Bohužel ta kvalita v prvním poločase nebyla de facto žádná, ve druhém poločase jsme si vypracovali pár akcí nebo i šancí. Bohužel někdy nám tomu chyba štěstíčko nebo dotek navíc a bohužel neproměnili jsme šanci v druhém poločase. Deváté ligové kolo zahájili v sobotu bezbrankovou remízou Liberec s Duklou. Odpoledne si pak Slavia snadno poradila s Hradcem a jediné nedělní utkání skončilo výhrou favorizované Sparty nad Brnem. Poslední utkání Slovácka z Plzní se odehraje až v polovině listopadu. Tabulku po neúplném devátém kole vede Slavia, Liberec se posunul na čtvrtou pozici a Dukla je šestá. Na poslední příčce je o skóre Hradec Králové.